Je to Bering znám, občas si pouštím nějaké videa. Čau. Čau. Čau, Kuba. Petr. Ahoj. Čau. Ahoj. Tak jdem na to, co? Jdem na to. YouTubera Steaka znám. Nevím, co si pro mě dneska Steak připraví, ale doufám, že to bude nějaká top challenge. Čau, já jsem Steak. Mám tady s sebou svého teď už novýho kamaráda. Čau, Peťu ze Superstar. A my jsme si pro vás dneska připravili takovou speciální challenge. Hele, mám tady pro tebe připravené tyhle ty. Jsou to takový docela nechutný fazolky, mají tam docela i zvláštní příchutě. Může si k ním i čuknout. To je rychta, co? Já tady pro tebe mám takový quiz, mám tady otázky ze Superstar. Když správně odpovíš, tak za odměnu si nedáváš ty, ale dávám si já jednu fazolku. A když špatně odpovíš, tak si dáváš ty. Hele, jsou tam docela zajímavý příchutě, třeba starý spocený ponožky, tak já myslím, že to bude v pohodě. Koliká ta řada československých Superstars právě teď vysílá? Jako čtvrtá? Čtvrtá. Jo? Pátá. Pátá, to se to pořád. A co to klidně, těla mám točit? Zatoč si, ať víš, jakou si dáš. Říkej mi své pocity. Je to puding nebo žrádlo pro psy? Puding. Jakou písničku zpívali v semifinále holky s Adamem Duricou? Mandolina. Ale jo. Správně. Co to je? To je páteční večer tohle. Fuj, to. V jakém sportu se minulý týden utkal Ben s Palem? Tenisu. Ne, tohle nechci. Představ si třeba Pala, jak má takový ty bílý froté ponožky, celý den hraje tenis, nebo a pak si uběhne dvakrát maraton. Jak je má spocený a ty to pak dáš do smutí, rozemeleš to a vypiješ to. No, ať je to tutti frutti. Je to Palo. Hele, v jakém roce v Superstar soutěžil Ben Kristoval? To je špatně. 2008. 29. No, ale tak to zajedu, tak. Půj, ale tak ty vole, jestli, tak ty si mě asi dokáduj. Asi jo, že jo, protože jinak bych se tvářil tak. Tak jo, milí diváci, pokud se vám bude Péťovo vystoupení líbit večer, tak mu určitě pošlete hlas na Star Mezera 1. Hele, já ti moc děkuju, že jsi se mnou zúčastnil týhletý výborný challenge. Děkuji Palovi. Ahoj, měj se hezky.